od chodidel, od celých chodidel se mi ta hlava snaží podepřít ten strop, malinko se mi ještě zase napřímit, vyrůst nahoru. Výborně. Nestratíme to a přidáme si k tomu pomalinku odlepování jedné nohy. Takže nechcem, zase jsme jak socha, nechcem ztratit to postavení a pomalinku zvedáme nohu na špičku. Tak, hlídáme, že nám neujede pánev někam do strany. Pořád se aktivně odrážíme od všech prstů, od celé nohy a pomalinku zvedáme koleno nahoru. Tak a aktivní odraz od všech prstů, hlídáme rozložení váhy na tom chodidle. Výborně. Tak, tady zase to podpírá i to břicho, takže jakoby vepředu podpírka hezky pro tu bederní páteř. Výborně. A pouštíme zpátky.